malá, dcera mořského krále, musela i s rodinou odejít z temných mořských hlubin. Ve světě lidí žila tichým a klidným životem. Až do chvíle, kdy do jejího života vstoupila láska. Pomoc nachází u čarodějnice. Musí se však vzdát své rodiny a přijmout krutou kletbu. Pokud se tvá láska nenaplní, zemřeš. Pro muže, kterému vše obětovala, byla jen hračkou na pár nocí. Její cit a oddanost v něm budili jen posměch. Její láska tak zůstává nenaplněna. A když jí čarodějnice pošle muž, zbývá jediná možnost. Dokáže to.